Ty boj. To bylo jakož normálně, ty vole, to dostává. Aha, to celý roj, chalani. Ale kůň tu! Ty bohoj, chalani. No to ten zážitek, to ti povím. Nenadávaj. Já ty bohoj, že? Vy jste viděli delfínu, chalani? Na každé plavbě? Já první dělat životě jim delfína, ura! Ne, ne, ne! Ne, jak to jde predu. Já to jsi žralky? Se to boj! Já to jsem. To jsou ale dětem. Nenadávaj! Hoď, hore, hop! Uuuu, moje zlatý, come on! Tam robí darmé, dávaj, tak máte šťastné, pravý naše, jo? A daj tu udicu! To je paráda. A kde jsou? Už odišli. Tu je. A kde tam je? A jede, a kde jsou ostatné? Je to náš nějaký Berny. Tak toto bolo teda zažitok. Vidíš to, Bobiš? Primitér, jak ješ od Murteru smerom južne dole, tak také zátoky tam sú vždy na živo, oni tam chodia krmiť.